mohou nám hvězdné války pomoci uvědomit si realitu Orientu? Představte si situaci, že jste delší dobu v Číně a zase se vám po české kuchyni. Navštívíte podnik, který tyto služby nabízí a objednáte si vepřo knedlo, zelo. Vepřo bude v trojobalu, zelo bude čínské, smažené na česneku a dostanete jako přílohu rýži. Podobné pocity jako náš imaginární český strávník patrně zažíval Edward Said, když četl o orientu v evropské literatuře, není se tedy čemu divit, že se stal jedním z největších teoretiků orientalismu. Co to vlastně je orientalismus? Orientalismus je napodobování orientu. Není to skutečný obraz orientu. Je to obraz, který nám má orient spíše vzdálit, než nám ho přiblížit. I když se nám takové hodnocení orientalismu může zdát poněkud přehnané, uvědomíme si s ním, že. Tvůrci, například věcko-fantastických filmů, nám servírují určité exotické přílohy ke svým dílům a jejich záměr je patrně vydělat. Možná víte, že Nová naděje byla inspirována filmem japonského Spielberga Kira Kurosawy. Jeho pevnost v horách se dějově velice překrývá nebo velice se kryje s hvězdnými válkami s epizodou 4. Hlavní hrdinkou je princezna Yuki alias Leia Organa, kterou zachraňuje generál Makabe, tedy Obi-Wan Kenobi. A máme tady dva vypravěče. Sripio se jmenuje v originále Tahé a Artu je Makašiči. Neméně zajímavou orientalizací jsou tzv. předehry, které se objevují v epizodě 5 a 6. V epizodě 5 je to u těch postalců z ledové planety. V epizodě 6 je to Skáza Kangstra Čabidehata. Hata. Takovéhle předehry se obvykle objevují v příbězích čínských vypravěčů. Ve vězných válkách pozorujeme kromě obsahového orientalismu také ornamentální orientalismus. Jeho příkladem jsou například oděvy vojáků impéria, které jsou inspirovány uniformami japonských vojáků ze druhé světové války, zapínání svrchníků rytířů Jedi je velice podobné japonským a čínským oděvům. Přilbice a maska Darse Vadera je také inspirována japonském, podobně světelné meče nebo umění jejich ovládání. Kromě těchto střípků ornamentálního orientalismu pozorujeme samozřejmě ve vězných válkách i celé koncepty. Jedním z významných konceptů je bez pochyby síla. Ta se objevuje v čínské kultuře, říká se jí tři. A podobně jako ve hvězdných válkách je síla či vše zahrnující, vše obsahující, vyzařuje ji každá lidská bytost a každá lidská bytost je schopná sílu ovládat. Čínská síla qi vám nespřístupní telekinezi, neuvidíte ani budoucnost, ani minulost a samozřejmě neexistuje nic jako koncept temné strany qi. Číňani vůbec nenahlížejí na realitu jako protiklad dobra a zla, nahlížejí na ní jako... Na nějaký souboj prvků, které spolu soupeří, a jde o to je spíše harmonizovat. Dalším orientalizujícím konceptem ve hvězdných válkách je postava Zenového mistra Jody. To není úplně evropský učitel, to je skutečně učitel spíše azijský. Azijský učitel svého žáka vede velice pasivně až negativně. Většinou ho nepochválí. Evropský učitel by měl velice často chválit. Joda nevykládá systémově, spíš nesystémově mlží. Taky velice často improvizuje. To je evropskému učiteli s jeho osnovami velice cizí. Vrátíme-li se k příměru, který jsem uvedl na začátku svého příspěvku, jde majiteli čínské restaurace o to, připravit českému strávníkovi skutečně čínskou kuchyni, anebo její ohlas. Pod mě je to s věznými válkami kdybychom jejich příběh příliš orientalismem překořenili, možná by pro českého diváka přestal být stravitelný. Takto to alespoň nějakým způsobem odráží realitu orientu.